Ahoj přátelé, já jsem Míša, vedle mě je Lucinka. Ahoj. A rádi bychom s vámi dnes mluvili o tom, co jsou to karmické svazky, jak nás ovlivňují a jakým způsobem my můžeme do nich nahlédnout tak, aby nás neovlivňovaly a nespůsobovaly nám nespokojenost v našem životě, utrpení sobě, ale i svým blízkým. Já ze své zkušenosti, pro mě jsou karmické svazky vlastně karmické vazby, to znamená dohody s rodiči. Velice podstatné, protože jsem je vždycky sledovala a podléhala jim ve všech partnerských vztazích. A nejenom těch partnerských, ale i s přáteli, s ostatními příbuznými a i s lidmi, které jsem normálně potkávala kdykoliv. Takže určitě to všichni znáte, že potkáte člověka, on nějakým způsobem se projeví a vy se najednou třeba cítíte jako dítě, kdy na vás zaječela maminka nebo udělal bubu tatínek. A tohle to jsou právě ty karmické vazby, o kterých tady hovoříme. A jejich nahlédnutí mi vlastně pomohlo v tom, že jsem pochopila, že si je nemusím dělat. Že si nemusím dělat to, co mi ubližuje. A to neznamená, že některé vzorce z rodiny nejsou pozitivní. Jakože mi třeba neslouží v tom dobrém ohledu. Ale nejdříve jsem se na ně musela podívat jako na celek, abych si vybrala ty, které jsou pro mě vhodné a které jsou smysluplné v tvoření. Ještě bych ráda zmínila, že nahlídnutí těchto vzorců je počátek naší sebereflexe, která nám v podstatě ukazuje, kdo jsme my, jakým způsobem jsme ovlivněni a v jakých představách o sobě žijeme, v jakých iluzích a předpojatostech, které nám brání k tomu se projevit a vyjádřit náš plný potenciál. Takže pokud my nahlídneme tyto vzorce, budeme procházet bolestí, která je s tím úzce spojená, která svým způsobem oživne naše tělo a naši mysl, protože do té doby ji jenom umrtvujeme. Takže pokud my započneme tuto cestu tohoto nahlížení, tak je to cesta ven, cesta do svobody, ke svobodě, cesta k porozumění. Porozumění tomu, že i tyto vzorce, které jsou předávány z rodu na rod, jsou pouze naučené. Je to jako nemoc, která se předává z generace na generaci. A my jsme naprosto nevědomě touto rodovou linií, tímto utrpením, ovlivnění. Ovlivňuje to náš život, naše úsudky. A proto jsme tím právě zaujati. A když si dovolíme tímto projít a neobviňovat své blízké za to, že oni sami byli ve vleku těchto bolestí a utrpení a nespokojenosti. Oni sami byli ve nevědomosti a nevěděli například, že z toho můžou vystoupit. Tak máme prostor pro to je pochopit, dát jim to porozumění a přestat se například zlobit. A z toho vzniká právě odpuštění. Opouštíme křivdy, které nás tíží, které nás zraňují a způsobují nám velkou bolest. A pokud my budeme mít ten zájem porozumět tomu, jak to měli ti druzí, tak tím poskytujeme i porozumění sobě. Tím si odpouštíme a opouštíme to staré, aby se mohlo zrodit to nové. To, kdo jsme my skutečně. Ano, takže ta nauka, a vlastně je to metoda,
kterou nám oběma a nejenom nám předal Lumír Láska, spočívá v tom, že vy s průvodcem, který tím takto prochází, což jsem i já, Míša a Tomáš Langer. Zuzanka Hečková ještě bych ráda zmínila, úžasná bytost. Úžasný, tak to jsou průvodci, kteří tímto způsobem pracují na sobě a stále si tyto vazby uvědomujeme a proto ten vhled do nich máme jasnější a my vás zveme k tomu, abyste si tuto zkušenost taky zakusili, protože jde vlastně o sepsání dopisu mamince a tatínkovi, dopisu, který je v rovnosti. A chci hlavně říct, že to není o vině. Není to o obviňování toho, že za vaše všechno, co vám se špatného v životě děje, je kvůli mamince a kvůli tatínkovi. Tak to není. Je to o narovnání příčin a tím pádem vidění těch následků, které my v životě prožíváme. A díky tomu my se od toho můžeme odpoutat a vidět ty rodiče rovně a tak i sebe, protože samozřejmě vztah k rodičům je vztah k nám. Takže dokud my v sobě neodpustíme rodičům, jak říkala Míša, tak se vlastně stále budeme hněvat a budeme ukřivdění. A budeme toto vyzařovat ve všech vztazích, které zde realizujeme. Ráda bych ještě sdílela, že jde i o zkušenost. Jde o zkušenost projití strachem, protože tyto dopisy, pokud my máme odvahu předat je našim blízkým a ve formě i toho dopisu, který je vyjádřením našeho odpuštění a rozhodnutí se, že tyto vztahy máme zájem mít důstojné a rovné vůči všem bytostem. A je to pozvánka k tomu, aby ta důstojnost vznikla i z druhé strany. Je to možnost pro každého, pro všechny naše blízké, ale i neblízké. Ano, a zároveň to neznamená, že někoho, vlastně ty blízké, ty rodiče, budete přesvědčovat, aby šli s tou stejnou cestou upřímnosti k sobě samému a svobodě a rovnosti k sobě a ke všem ostatním. Ale je to jenom možnost pro ně a vy to děláte hlavně pro sebe. Jo? To znamená, vy to dáte vlastně jako dar sobě a jim jako možnost a pak je na nich, jestli oni tímto způsobem chtějí taky se sebou pracovat, mít se rádi a mít vztahy se všemi ostatními v rovnosti a upřímnosti. My tomu říkáme vzájemná úcta. Ano. Já bych ještě ráda sdílela, jak je velmi klíčové a důležité právě to předání toho dopisu a toho projití tím strachem, protože určitě si vzpomínáte na to, jak jste byli děti a jak jste se báli se projevit a mluvit upřímně s vašimi rodiči. A mnohdy tam ani ta upřímnost nebyla a byla tam určitá bariéra a zeď, přes kterou jste nebyli schopní se vůbec dostat a mluvit naprosto pravdivě a v rovnosti s našimi rodiči, s našimi blízkými. A pokud my si dovolíme projít právě tímto strachem, tak jsme jako ty malé děti, které se rozhodnou právě proto, chci se projevit, mami, nebo tati, nebo babičko, dědečku, chci ti říct, jak jsem se ve skutečnosti cítila a jak mi bylo. A nechci dělat, že ta bolest tady už není, když ji cítím a která mě ovlivňuje. Chci ti vyjádřit to, jakou bolest jsem cítila, jak mi nebylo dobře. A říkám ti to právě proto, že tě miluji a je to možnost pro tebe, aby si tím samým mohla projít nebo mohl projít a tím se osvobodit zase od těch svých zaujetí a od svých zvyků a závislostí. Takže je to obrovský dar a pokud tím budeš chtít projít, tak projdeš přirozeně i obdobím vděčnosti, kdy budeš šťastný za to, že jsi se pro toto rozhodl, protože tohle je skutečná cesta upřímnosti
a vzájemnosti ke všem lidem. Ano, ano. A já chci k tomu ještě přidat pohled. Vlastně my, když se takto neprojevíme a dlouhodobě i roky si držíme tato potlačená traumata v sobě, tak tím vlastně ani energie naší celé bytosti v mysli i v těle nemůže proudit. Takže spousta nemocí, spousta problémů, které se vám na těle projevují, jsou právě díky tomuto. A já mám vlastní zkušenost s tím, že jsem dlouhodobě měla bolesti a až vlastně s hlubším poznáním těchto vazeb, protože oni jdou do opravdu jemných struktur celé bytosti, tyto bolesti začaly odcházet a spousta zdravotních problémů odcházely ne tím, že jsem je zvenčí léčila, ale tím, že jsem se rozhodla vidět jasněji, jakým způsobem si ubližuji a tak ubližuji ostatním. Super pohled, Lucinko. Já bych k tomu ještě dodala, že ta energie, o které ty mluvíš, je v podstatě ta energie, do které my vkládáme tu naši pozornost. Takže my místo toho, abychom se soustředili na naši bytost, na to, co nám dělá dobře, co dělá dobře všem ostatním bytostem, tak vkládáme a dáváme pozornost právě těmto, jak to říct, energiím, které jsou uvězněné a nejsou námi, takže my vlastně si přejeme náš veškerý čas a energii vkládat do věcí, které nás trápí. A to je bláznovství tohle. Takže toto je pozvánka pro vás všechny, abyste se nebáli toho projití touto zkušeností. A zároveň vám to všem moc přejeme, protože vidíme, jaký přínos to má. Až jsme velmi vděční i právě za tuto metodu Lumírovi, který má úžasný nástroj. Úžasný nástroj na to projít tím. Je to vlastně přímá stezka, protože ten, kdo se například zajímá o různé budhy, mistry, lidi, kteří vlastně probuzení lidé, to znamená vidějí realitu takovou, jaká je. A tím pádem, že ji takto vidí, tak ji chápou a tímto ji přesahují. To neznamená, že nebudete v těle prožívat pocity, emoce, ale vy budete vědět, co se děje. A to je vaším klidem. A každá bytost, která došla k tomuto poznání, nějakým způsobem prošla karmickými svazky, jejím nahlížením, si vlastně uvědomila, že toto nemusí vyznávat, že se tím ubližuje a že kdyby my jsme vlastně zvyklí lepit tuto bolest něčím zvenčí. Jo? To znamená, než abychom byli s tou svojí bolestí, přiznali si ji, tak budeme dělat něco jiného, jen abychom ji neviděli. Takže my máme vlastně sami k sobě k nějaké své části odpor, nechceme ji vidět. A tím, že ji nechceme vidět, tak samozřejmě ona se nakumuluje v nás, protože odporem ji taky posilujeme. A jak se nakumuluje, tak musí někde odejít z nás. To znamená, musí nějakým způsobem vybouchnout. Takže vybouchne většinou způsobem takovým na někoho, kdo s tím třeba vůbec nemá nic společného. Jo? A takhle my vlastně si ubližujeme stále dokola a takto vzniká ta karma. A to jsou ty karmické svazky, jsou to dohody, kdy vy vlastně budete na někoho zlí, protože jste si neuznali, že vás to bolí a neprojevili jste se u někoho, kdo vlastně byl zlý na vás. A je to stále dokola. A vlastně nikdo za to nemůže. Ale výsledek je takovej, že v tom těle to prostě prochází a psychologická bolest je absolutně spojená s tou fyzickou bolestí. Takže tohle je úplně úžasný nástroj a já jsem ráda, že jsem tím prošla a že můžu tady být tím člověkem, který to pošle dál.
tak to vzniká pocit oddělenosti. Je to příčina toho, proč se oddělíme od naší podstaty. A zároveň je to i klíč k tomu, jak tento pocit oddělenosti prohlédnout a už mu dál nevěřit. Je to cesta k tomu nedůvěřovat těm destruktivním vzorcům, které nám ubližují, které nás ovlivňují a ovládají. Takže i když každý je na svoje bolesti, na své utrpení sám, tak zároveň vy můžete prosit a být tady otevření pro tu odpověď. Vy, když si té odpovědi otevřete, tak vám přijde. A to je právě to, že i když jsme sami, tak jsme sami úplně stejní všichni. To znamená, jsme spojení v tom stejném. Ano. A buď vlastně se uzavřeme sami před sebou a před světem, anebo se otevřeme, budeme si navzájem přát a tím pádem navzájem si budeme tímto způsobem pomáhat. A ne z důvodu, abychom si udělali dobře, že jsme někomu pomohli a že my jsme ti nadřazení a vy jste ti níž, ale z důvodu toho, že vám už nic jiného smysl nedá. Když vidíte vlastně ty karmické vazby a nechcete se jich už účastnit, jenom z toho důvodu, že je to přetvářka, je to lež, nedělá to nikomu dobře se potlačovat a neprojevit se. To ví spousta dětí a nejenom dětí. Prostě kdokoliv hledá někoho, vedle koho může jenom být a to stačí. Nemusíme mít tady ten hierarchický systém, že je někdo nad někým a že někdo někoho poslouchá. A proto já, když vidím někoho, od koho se můžu učit, tak jsem ráda, takže takhle já i vás zvu. Pojďme tady být pro sebe navzájem, máme si všichni co předat a uznejme se v tom, že už jsme úžasní teď. Zároveň bych k tomu chtěla ještě říct, že je to konec rozdělování a je to nahlídnutí do toho, že jsme na všechno sami a že neexistuje žádná vazba jako maminka, tatínek a rodina. Že to je jenom naše představa, jakou bychom chtěli mít, jakou si přejeme. A je to konec rozdělení sebe a všech ostatních bytostí a najednou si můžeme uvědomit, že všichni jsme si rovni. Že je jedno, jestli to je sousedka, nebo tamhle prodavačka, nebo je tu maminka, babička, tamhle uklizečka. Všichni jsme právě jedno. A zároveň jsme na to všichni sami. Je to paradox, ale je to tak. A ty vazby se tímto oprošťují od nás a my od nich. Takže tím začíná svoboda. A tím, že vy si dovolíte sdílet sama sebe, tak tím už sdílíte všechno. To je vším. A vám se to bude prostě vracet, protože a už se to děje, že spousta lidí už jde do těch strachů a raději se projeví a tak sdílejí sami sebe. A proto nikdo si nic nedluží. Jo? Není tam prostě to plus a mínus. To je ta rovnost, o který tady s Míšou si povídáme. A pak je vlastně v té misi ten klid, protože já nemusím stále dokola řešit, měla jsem mu to říct, nebo jo, on mi to měl říct, nebo prostě tyhle ty zamotaniny, jenom proto, že na sebe hrajeme, že jsme vlastně v pohodě a že je všechno jako, vlastně my proplouváme po povrchu a ty vztahy jsou všechny hodně povrchní. Ale když my si dovolíme tu křehkost, tu zranitelnost projevit, to znamená říct, mě bolí, co se teďka řekl. A ne s tím, že chceme druhého obvinit, ale s tím, že máme vlastní sebereflexi, to uvědomění
a zároveň si jsme schopni popovídat o tom, proč mě to bolí. A tahle ta otevřenost, to jsou vztahy úplně jiné kvality, než jsme zvyklí. Tak přátelé, nebojte se jít do strachu. Stejně tady nelze nic nového vymyslet. Nelze si na nic nového hrát. Přejeme vám odvahu k tomu, abyste viděli, kdo skutečně jste, abyste vylezli z těchto zranění a přestali jim důvěřovat a viděli, kdo jste. Protože s tím, kdo jste a když to uvidíte, vznikne i obrovská síla a odhodlání sdílet sebe a sdílet sebe pro všechny, právě ze soucitu k ostatním a vy budete chtít, protože je to naprosto přirozený, předávat to uvědomění dál, tak jak to děláme my s Lucinkou. A nejenom s Luckou, máme kolem sebe spoustu úžasných lidí, kteří se rozhodli pro to samé. A my vás zveme k tomu, abyste byli toho součástí, abyste do toho šli s námi, aby jsme byli společenství přátel, kteří jsou k sobě upřímní a kteří vytvářejí novou komunitu a novou zem, kterou si všichni přejeme a chceme, aby byla pravdivá a upřímná a rovná. Ano, takže tím, že sdílíte sami sebe, tak to děláte hlavně kvůli sobě. Jo? Je to obojí. Vy se otvíráte, tím se vidíte a tím vás vidí i ostatní. A to je nádherný, takže už nebojte v té zaprděnosti a zatuchlosti a pojďte zářit. Mějte se krásně. Ahoj. Těšíme se.